Kolik souda, velice hlavně na to, a jak nebude, bohu se nenamadlo. To je na milon, já bude nenamadlo. Kolik se připraví? 90. Čekanová, Praha, Antárie. Vše došlo a mluví to. Dobře, Honzo, dobře. Na tom číslo 1, 100 zápas, kolona Jabůra, vítězství to Jabůra, za 10. Končil to také Galilea.